Já mám, proč tady na jednom serveru je 1337 lidí ze 7? Kolik? 1337 lidí. To 1437, je... Jo, to není 1448 nebo 1440, kolik to bylo? Takový na s***ský číslo. Jaj, dobrý klídek, já už natáčím hoši, by the way. Aha, Já to vy, v pohodě. I got you. Nebo I got you, mám svůj YouTube kanál, I got you, my počkej, YouTube kanál. Ondro, kdybych řekl N-word, vypípáš to a dáš tam prosím fotku George Floyda? Ne. Nerobíš ho. Ale víte ho, family friendly. Sorry. Aha. Ale mně to nejde. Jak to? Mně to jde. Nejde. What the fuck? Connection lost. Password. 1-2-3-4. To je moc složitý, špatný password. Co tím myslíš? Špatný password. Jak to může být špatný? Já udělám úplně jiný server. Dám to public, aby se to viděli. Je to public a je to 1-2-3-4. Neuhodno. Jinak by the way, já jsem blbínek a heslo bylo actually 1-2-3-4-5, ale teďka je to 1-2-3-4. To je vina někoho jiného. Na koho to budeme svádět, kámo? Vymyslete nějaký jméno, na který budeme svádět. Daniel, kámo, Daniel je úplně blbínek, kámo. Daniel yep. Landa. Není to nějaký známý člověk. Jo. Bílas, to je rasista. No, tak to no. Určitě blbínek. Tomáš se připojil, ale nevidím tebe, viděl. Musí ti rád ban. Co, proč? Ne, jen můžu, víš. 1-2-3-4, že jo? Yep. Difficulty easy, medium, challenging, hard, hellish. Chceme hellish? Co to je? To je nejtěžší difficulty. Ne, nechcem. Ne, easy, nebo very easy. Ne, takový střední. Medium, 50. Hráli jsme to 7 hodin hoši. No, jakoby já to, ty taky? A já ne. Já si, že jsme to hráli my jako všichni. Ten asistent. Počkej, co si máte za role? Tak já nevím, jako já jsem tady nejchytřejší podle mě, tak já budu inženýr a budu se snažit, aby ta loď jako byla v chodu. Ty jsi nejchytřejší. Jo. A kdo je tady na průmce? Dobře, tak já jsem tam dostal, protože 100 lidí nešlo na ten jeho obor. Tohle je, jak se tam dostal, jako. Ne 100 lidí, 39 minimálně. Minimálně. Ano, protože já jsem byl na 69. místě. Oh, nice. A dostal jsem se na pod 30, chápeš? Takže 39 lidí šlo pryč. Jedu, startuju, startuju jsem to. Tak počkej, ready to start, teď jsem to startnul. My jsme se to učili v zeměpisu. Kamo, a vypadám jako člověk, který se pamatuje zeměpis, vole, jako. Ale ty jsi ukazoval prostředníčky na učitelku, tyho. Já vím, a proto se ptám, jestli jsem člověk, který si pamatuje zeměpis. Guys, jsme ready, jdem hrát. A nevím, počkej, počkej, ještě uklízím tu a kreditku. Teda kreditku, jo, kreditku. Ne, počkej, co to je? Tohle jsou no, velice zajímavý. Já absolutně nevím, co je naše loď a co není naše loď. Úplně je to dole, teďka jsme v lodi, kámo, to je určitě loď, to je určitě loď. To otevří to, je dobrý. A jak lívnem, kámo? Jsi kapitán, lívujem, vole. Já nejsem kapitán, já jsem inženýr. My nemáme kapitána. Počkej, však tady jsou boti. Proč jsi kapitán? Jsi řekl, že to jsou, jsou NPCčka. Počkej, a můžeme ovládat loď, když nemáme kapitána. To počkej. Se dozvíme uprostřed bitvy. To kde jsi? Tady je skener. Počkej, možná můžu. Jo, Andok, dobrý, můžu. Okay. Nemám, takže my tady zbraně, můžu vystřelit no, do základny. Ne. Vystřelil jsem do základny. A počkej, kde máme loď? Myslím, že nahoru, dolů. Já jsem taky vystřelil, kámo. Cool, nepotřebuji. OK, takže asi všecko máme a... počkej, select mission. OK, select mission. Podle mě nic nepotřebujeme. No mission. I feel like a brand new person. No, proč tady máme vodu? Je to v pohodě, že není máme... Není to balast jo. Náhodou, aby se potopil jako... Ale nebylo to minulé, nebylo to tam minulé. A jak se potopil, to bude balast normálně ty ponorky, aby se potopil dolů. Kam to nám asi... Co to je za zvuky? Ty nevíš, jak funguje. Ignorujeme. Ta hra je akčně docela potichu, což se divím. Řekněte něco. Hello. George... Ne, dokonči to. Dobrej. Počkej. Pohodě, nic, už nemusíš mluvit. Joe Biden. Kámo, koukej se na mě, jo? Ne, to seš, to je Vítě. Koukej, jo? Když o tobě přemýšlím, tak kámo, já skočím. Musíš odskočit. Já to udělal, já taky chci. Kámo. Počkat, hoši, ejo. Kámo, nevím si zvát, tvoje nemá. Můžu udělat beko.
Kam, to by bylo cool, kdyby se mohl nějak udělat backflip. Kámo, vidíte ten rozkrok, hoši? Proč, tady je nějaká ikonka jaderného reaktoru? To je jakože jaderný reaktor, nebo... Jo, to je ten... Kámo, vypadám jako člověk, který potřebuje tutoriál do hajzlu. Souhlasím, ale kde máme ty... Reaktor, operate reaktor. Já mám operovat reaktor. Jakoby já taky, já jsem taky inženýr. Emergency, find weapon. Já chci střílet nestvůry, prosím. No, well, I guess bojem někam. A možná bojujem, ne? Inefficient power, inefficient power. Halo? Proč, no, energie? Jo, počkat, plavem, hoši, plavem. Já tady, někam jdem. Hej, proč ty čísla tady lítá jak v Černobylu, kámo? To bude určitě dobrý. Už to teče dolů, ale tam bylo to vždy, někam jdem, někam jdem, hoši, já rád já chci říct, že jakože já přesně vím, co dělám s tímhle s tím reaktorem, jo. A možná actual vím, co dělám s tím s reaktorem. Počkej, to je Vítě. Let's go, právě jsem mi zapal na mobilu budík, že se mám zbudit. A jít si zaběhat, yep. Jdem běhat. Ok, jakoby já dělám stav s reaktorem a vypadá to, že ten reaktor actually nehoří, takže já to beru jakoby, you know, let's go. Letíme do skály, teda. Já jsem si dost jistý, že neletíme, Tome. Plavem, Tomáš má pravdu, prosím to neviděl, prosím to neviděl. Já myslím, že plujeme spíš, než plaveme, ale to je v pohodě. Chytrej, ty jo, našel se. Já nás zkusím doplovat k Atrel, jako plán. Kapitáne, dobrá práce. Levin. Dolů. I'm trying. Prosím nenarazit. Prosím nenarazit, kurde. O můj bože. To je proč slyším vodu? Tečení vody. Proč slyším tečení vody? Jaký je důvod, že slyším, proč je tady voda? To by se zdá. Proč nemůžu, jak malý opravit? Bazén tady máme, malý bazén máme. Tome... Ne. Ne. Welding tool. Kde jsi vzal tu věc? Tome, kde jsi vzal tu věc? Inventáři, to si pomáhá. Ne, on nemá, tady je tahle ta věc, která tady v tomhle tom lokru. Tady je takhle. Tak ta první věc. Utopím se! Tak díme. Počkej, jak to všechno tam teče ještě? Ty jsi to neopravil? Nevím. Tady ještě trošičku, a tady dole! Aha. Kamo! Víťo, kurde! To nebyla moje chyba, to byla... Pořádně kapitán. Daniel. Máme? Nathaniel, bíne, proč nemáme aktiv senzor, vole, aby si viděl stav? Proč není energie, kurde? To je chyba na tobě, ochu. Já vím. Jo, plesáme s energií, pomoc. Ok, dobře, já vím, že jsem říkal, že možná není jakoby dobrý dávat do reaktoru dvě tento noce, jo. Uranový. Kámo, Černobyl, ale... uděláme druhý Černobyl, pohle. Ne, Tome. Kam dá? Já jdu spát, jo. I mean, já to balancuju tak, že I guess žijeme, takže dobrá práce, já. I guess I don't know what I'm doing. Takže já zase zkusím plavat někam. I mean, prostě, proč zase jsme narazili? Mm-hmm. Ne, to jsem vystřelil asi. Aha, tak to je dobře. To je v pohodě. To... Ajaj. Co je co? To je co? To znamená to co? Jsem byl já, se nebojte. OK. velký vole, nějaký alarm v pohodě. Není důvod se bát. Proč mám ikonku kyslíku červený? Nebo ono to možná ne... Proč je tady ikonka kyslíku, že je červená, jakoby? To budu ignorovat. Zatím se nedusím. Ne, já bych to neignoroval, ochu, věř mi. Jako ono to nic nedělá. Už to nepípá, je to v pohodě. V pohodě, že nejsi asi. Generátor... Generuje v kyslík. V pohodě. To ale... není v pohodě, ochu. A však vidíš, že se dusíme? Nevidím, že se dusíme. Tak zatím ne, kámo, kyslík má takovou tendenci skončit. No ale dusíš se, že máš méně kyslíku? Cítíš se nějak, že nemůžeš mě dýchat? Zatím ne. No vidíš, chápeš? Proč najednou spike nejvíc energie spike upla? To je v pohodě, to zvládnem. Nezvládá psychicky, fyzicky a všude možně. Já to řídím, guys. Nemusíte se bát, tenhle reaktor jen tak nevybuchne. My nikam nejedem. Tak proč žerem energii tak moc? Už jedem. Aha, co nevím co. Jsme aspoň blízko našeho cílu. Na 400 metrů. To je furt lepší, že 600 metrů. Ujeli jsme 200. A ještě jsme nechcípli, to je podle mě jako... To je taky dobrý, jakoby. Ale moc by jsem to nezakřikoval. To je zajímavý. Tome, můžeš mi říct, co děláš s energií? Já nevím. Nic. Tady prostě stojím. Zatím to řídím, jakoby...
you know, 30 kW. Ale jedem jako jinam, jinam, no. Jak jako jinam? Proč jedeme jinam? Nevím. Proč, okej, okay, možná hoří, možná, nic, pohodě, žádný stres. Nikdy není žádný důvod se stresovat. V životě. Počkej! Skála. Tak řídit tak, aby neskála? Zkouším. Au, ty jsi mě bouchl? Já ne, co se stalo? Já jsem to opravoval a ono se to neopravilo. Počkej, proč nemáme zase? Au, Víťo, co děláš? Co, ty jsi vybouchl? Kamo, ty jsi co jsi? Ono si to vyplo, počkej, musíme to zapnout. Počkej, to se mi no, už to funguje, opravil jsem to. Wires? Nemáte zač. Wires? Nemáte zač, funguje to, Wires? Headset? Počkej, ty vole. Proč? Narazili jsme. Elektřinou. Co děláš? Kde? Já se snažím opravovat. Tady jsou baterky, ale oni jsou nabitý, já je nabiju. Hoši, máme tady Tak ti věřím, že to opravíš. Já ti věřím, že to zvládneš. Já to neopravím, pomáš. Tak víš, kot. Kam však tady oxygen generátor úplně v pohodě, vole, ty tady zbytečně, vole, šíli, víš. Já už to vím, Ale šíloval bych i tak. Proč střílíš? Proč nikdo? Proč tady byla voda? Tady díra v naší lodi? Jaký je důvod díry v naší lodi? Jak útočí na nás? Do nás útočí. Ty boti už tady jsou, ty NPCčka. Oh je, nahoře. Nahoře. Takový 11. Jo? 11 o'clock, I guess. 10. Jaký NPCčka, kámo? Vy jste NPCčka? Ty boti, kámo, neví. Já jsem střelil, sorry. Hele, už jen pár metrů. A, ok, já možná bych se neměl jet full speed. Viděl vpravo u nosu je zničená trošička část, můžeš ji opravit. Vlastně, moje energie možná není zrovna 10-10, ale to je v pohodě. Taká zničená, jo. Dobrý, už to upravil, dobrá práce, děkuji velice pěkně. Mě OK, 100 metrů nad naším zakotvením. Takže to vyjde. A já naprosto věřím, že přesně vím, co dělám. Protože já actually vím, co dělám. Proč, dobrý, v pohodě, já myslel, že normálně ty kameny na nás letěly. OK, já nevím, co se stalo, protože nemůžu vidět. Mining outpost, I guess. Let's go. Proč? Viděl jsi zraněný? To se ti zdá. OK, tak. Aha, no, já jsem opravoval, ale já jsem špatný mechanik, vlastně inženýr, mechanik, všechno. Tak jsem dostal pěknou elektřinou. Nepočkej, ty jsi asistant, ty nemáš žádnou práci, proč nemáš žádnou práci? Já prostě chodím opravdu věci. OK, takže my jsme tady. A proč mám nula peněz? Máme nula peněz? Wait, já se jdu, jdu zkomunikovat s lidmi z týhle stý, nemůžu. Oni mi nechtějí otevřít, tak okej, okay, tak jdem pryč, I guess. Au, au. Oh, my jsme nedokli, aha, tak to dává smysl, proč to? Ne, my vlastně teďka jdem do Shonkai Mining Facility. Já jsem tam, jdem do další zóny vlastně. That makes sense. Já si jdu podhrát s reaktorem. Ne, ne. Co takhle nehrát s reaktorem a pracovat s ním, to zní. Já jsem mladý a neskušený, pane. A prostě by jsem si nehrál zrovna s jaderným reaktorem. Anatolij Dyatlov, Stepane. A dáváte mi příkazy. Not great, not terrible, nebo jak to řekl tam. Ano. Takhle, jako jestli tady reálně vybuchne generátor, ten reaktor, tak myslím si, že tady to asi poznáme. Jako možná nestíhneme to poznat, jo? Petru. Už to montuju, jo. Ale jako zatím energie je v pohodě, takže jakoby Agis dobrá práce. Tyvo. Proč je autopilot? Já nevěřím autopilotovi. To je launch depth charge. Nevím, co jsem udělal, ale něco jsem udělal. Proč tady není světlo zase? To jsem určitě nemohl být já. To jsi byl ty. Protože nejsi u reaktoru, musíš ho udržovat. A mín energie v pohodě? Já můžu v pohodě řídit, takže všechno v pohodě. OK, kapitáne Tome, já ti věřím, no, já že nás zachráníš a dovedeš nás do našeho cílu. Reaktor, no energy reaktor. Huh. No, to říkám. Ale inženýr tady nic se dělá, ty. Souhlasím strašně. OK, well, inženýr právě dělá svoji práci. Proč nám to žere 4000? Z začátku nám to žralo jen 2000. Když to je jedno snad, ne? Kamu, z nějakého důvodu žereme dvakrát víc energie, co z dřív. Dochází tyčka. S dovolením já vyměním tyčku. OK, v pohodě, to nechce. Dovoluju. Co když dám? Já jsem možná zjistil, našel úplně nejvíc broken věc.
kterou můžu manažovat. Že já dám tu uranovou tyčku do toho reaktoru. Boď, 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 pustí, tak je zabij, musíš je zabít. Ale já řídím p***u. Nemluv prostě za A, Vítěho, já ti věřím. Voda, hodně vody, actually tolik vody, že to je crazy kolik vody. Ok, já jdu opravit vodu. Tady je hodně vody, já vidím zbraň, cool. Střílej, tady monstrum, dobrá práce, já vám věřím. Já vám všem věřím. Voc vody. Opravil jsem to, opravuju úplně nejvíc. Ok, to je jak je v pohodě. Počkej, proč nestřílíš, Vítěho, musí umřít. Ok, já jdu střílet. Wait, počkej, ty střílíš, Tome, proč jsi tady, ty máš řídit? Proč je tady tolik vory? Já se staším. Možná jsme nabourali. Aha, no by se kurde nabourali jako hochu. Ale to je v pohodě. Standby, můžu dát standby? Maintain position. Not great, not terrible. To bych řekl, že ne, to je actually hodně terrible actually. Ten damage, co je dole, tak to je hodně bad. Ale, ty vole. Ok, v pohodě, to zvládnem. Já mám tyhle se věci tady dole. Proč nemůžu plavat? Proč jsme na dně? Toho se všimej. My tady opravujeme loď. Umírám! Já taky. Malo kyslík. No kyslík. Co to je? Proč je tady nějaká ikonka, že je špatný? Počkej, proč nás engine je rozbitej? Opravuju Myslím, že jsem dostal elektrický shot a ne... Co je laceration? Nevím. Mám low oxygen a... Umírám. Já krvácím! To je zlomený huši, to musíme opravit. Já krvácím! Lékárnička? Bandáže. Sebral jsem 6 bandáží, teď jsou moje. Ne, já žiju. Použil jsem bandáže a nic to neudělal. Ha. Už to ještě teče voda. To ignoruj. Tak jako... Tak pohodě, žijem. Maintainujem pozici. Tady tu věc máme zničenou hochu. Vždycky v pohodě. Damage. Vlevo dveře. Ok, já to upravím ty vlevo dveře. Jam. Možná zemřu, co bude když zemřu? Tak umřeš. To jako... Ok, tam je to zničený, oprav to tam a já opravím tady... Proč tady je voda plná, já zemřu? Nezemřeš, zvládne, že ti věřím úplně z celého srdíčka. Tady to je zničený, pomoc! To je tady zničený, dobrý. Ty, myslím, že to už opravil, už to opravil. Ok, žádný díry máme, všechno je pod kontrolou. Ty umíráš, Vítěho? Nevypadá to... Tak co to tady hoří, budu úplně upřímnej. Zemřel jsem. Ne, to je šok dobrý. Huh. Opravuj. Já si to opravil, myslím. Já to opravuju, děka. Overvoltage, máme tady problém, Juste. Co to znamená? Nevím, co tam inženýra. Zlomili se na tohle, pomoc. Inženýr actually neví, protože málo energie a... Ten automatic control je zbytečný. Co to nic nedělá, já přísám bohu. Já opravuju. Asi dělám dobrou prěc. Proč náš generátor, ježišmarja. Kam tady je všechno zničený a nechápu, proč je tady všechno zničený, já musím to všechno opravit. Jako jsme na lodi pod vodou, jako jak si jsem v podmorce pod vodou, máme jaderný generátor, který hoří. Jo, jako, to je hodně věcí, které nic to robí. Ale ani nemůžeme dýchat. A guess, že ani já dýchám, proč jako jsem trošku popálený nebo pořezaný, ale tak. Kde vezmu screwdriver, jo, aha, já to mám. Zabírám manual driving a jdu nás zařídit na mining facility. Hoši, já nám věřím, že to zvládneme. Tak já jdu řídit. Já ne. Ok, Tome, já ti věřím, že to zvládneš. Ale ty mě pošleš do skály, ty vole, vždycky. Jak do skály? Tam široko daleko nebyla žádná skála, ty lháři. Teď si mě třeba trošku jako postal, no. Ty lež, já jsem na tom radaru žádnou skálu neviděl. My máme to, jsem dveře, který se vedou nikam. Píčo, proč? Oblouvám se. Au. Ale proč jsme by the way ještě nezakotvili? Byli jsme jen 100 metrů jako odtamtud. No, řekněme, že já asi neumím používat trochu. Je, asi jsme na morale. Au! Kde je to mé? Vlevo dole, vpravo nahoře? Co takhle to udělat na autopilota, to zastavení, no? Že by to udělal autopilot? To je možná dobrý. Proč si to nic nehoří z světla, kam já se bojím? V pohodě, I got you, žádný problém. Je to v pohodě, můžem zakotvit, takhle. Promiň, že ne? Nebo já to zakotvím, minimálně, jo. Ježiš, proč to jede tak rychle, pojď, zakotvit. Dobrý, easy.
Dobrá práce. A tentokrát nikdo není z nás zraněný, let's go. Fakt? Yep. Já jsem dostal takový elektrický šok. OK. Všichni jsme OK. Let's go. Já mám actually u sebe. Jako já jsem čekal, že bude mít nějaký mise. Omlouvám se. A žádný mise and stuff nemám. Já vidím tady kámo shop, obchod kámo nějaký a něco vidím. Podle mě to budou mise kámo, tak já se tam budu podívat. Co když bouknu NPCčko? Tak dostane minus vylepšení. Jedna. Minus jedna to. Bacha. Na to. Hoši. To jsem zkoušel teď. Aha. Reputaci dostanem. Vylepšení. Já my nemáme žádný peníze. Potřebujeme vylepšení. Jak to? Měl bych mít 5000. Nepíše nula. Tady je nějaký týpek, co vylepšuje loď. A ono to říká, že nemáme penízky na tom. Jo, máme 40. Možná ty máš 40. Adrenalin, to zní jako plán. Já kupuju hoši adrenalin. Jo, já vidím 5000. Fentanyl. Powerful opiate. Tak to se vám bude určitě líbit. To tak, tiva, herák, kup na loď herák. Drak, prosím, má to v sobě drak, kupuju. Kámo, budem největší smažky, kámo. Ne, prosím, ne, já chci žít. Ne, tak to ne. Morfin, kupuju všechno. Já nevím, ne. Wait, ono to je drahý. Tak já to kupuju. A už vlastníme 8 morfinu. Počkej, fentanyl nemáme a adrenalin nemáme. Tak jako kupuju. A to mám v ruštině. Já nemůžu překládat. Kámo, haloperidol, to zní dobře. Jak, cože? To zní jako... Haloperidol, to už máme. Opium, tady ale vezmu si taky dva, ok. Koupil jsem drogy a máme už jen 3000, let's go. Kde, já mám 6600, kámo. Kde dostanem naše stav? Já chci vidět naše stav. Divle, kde jsi viděl ten upgrade, by the way? Tady je ikonka upgrade. To, to se dává vidět. Už do toho, že? To je takový to zelený, jak jsem vždycky říkal. Já se na to podívám úplně nejvíc. Quicker repairs, to zní jako plán. Nebo? Chceme zvýšit, nemůžeme, nemáme prachy. Jsou nějaký speciální prachy už. To je zajímavé. Tak jsi nějak zpátky, to se děje? No, já se nevyspal dobře. Čím to bude? Mě ten Tiger celkem pomáhá, tyhle. Decrease the skill, no to mě. Mě by taky pomohla kofola, kdyby jsem nějakou měl. Kdyby náhodou byl někdo tak hodnej. A dal. Jo, Víťo. Ty umírám. No a? Já dám Simplified Repairs, aby jsme, protože my nejsme skill, nemáme hodně velký skill, takže díky tomu budeme mít větší skill. A nebudu zem dostávat šoky snad, doufám. A to zní jako plán. Jo. Jako I mean, I guess tohle to všechno máme. Takže, I mean, můžem I guess jít. Let's go. Umřel jsem v pohodě. Co je tohle? Wait, počkej, máme na svý lodi ty věci, ty drugas and stuff, jo, aby jsme náhodou neodjeli bez rovnou. Pak dostaneme, ne? Půjdeme do hry. Ne, to se ti přidává rovnou. Aha, a kde to vidíš jakoby? No, jak jsem se tady mluvil, to nemusí být krabice. Tak se to rovnou přidávalo. Ale tak, no jasně, ale musíme to nějak jakoby dát, tady musí být nějaký krabice, aby jsme to jinou chápali. Tak asi v tom medicíně. Že se by se to dalo tam, to mi připadá, že to je nějak jakoby zajímavý, že se to jen tak teleportne sem. Si pamatuju, že tam, že to byly krabice nějaké, ne, že to museli brát. Ne, neteleportujte, určitě tady musí být nějaký krabice, podle mě taky, že tady... Tohle to je reálná hra, tady to není jen tak. Real hra. Vy hajzlové, vy se nás neukradli může... o prachy, ani se nám nedal, doufám. To napíše, Ečko, musíš, abys to opravil ty věci, ale hoši, potřebuješ... Hoši, zlomil jsem si hnáty. Koho? Hnáty. Co asi zdas? Nohy. A kde seš? Jako já můžu chodit i přesto, že jsem si zlomil nohy, jo. To je zajímavý, já jsem doktor, no. Takže já bych sem ti mohl pomoct. Já tě zkusím léčit. A já nemám žádný věci na léčení, protože jsem si nevzal. Tak jo, já půjdu s mojí zlomenou nohou. Co se stalo? Přivřeli ty dveře. No. Ale já jsem... On tě drží, ty jsi nezaplatil. Aha. Já prostě nevím, co se stalo. Au, ty mě držíš. Co se děje? Co jsem provedl oši? Já jsem j***nul Tomáše tím hákem nějakým, já nevím, jak se to jmenuje. Vrenčem. Kizikiza, já tě budu léčit, jo? OK. Tím se vyléčil? O, mám dvě. Kdo by řekl, ale přemotat nohu nepomůže. Jako... Kalo.
Jako ono to říká, že subtitle treatments non, takže I guess to není takový problém. A podle mě to je problém, který nemůžeme vyřešit právě. Nechoď se. Proto to je větší problém. Au, já jsem si znovu víc zlomil moji nohu. Jaj. Au, co mě pálíš? Já spálím tebe. Bolí tě to? Nebolí. To má? Jo, pálí, au, avo. Jo, pálí to vlastně, jo. Kde? Moje hlava je spálená. Ty jsi měl spálenou hlavu i předtím. Já taky mám popálenou. Neměl. Aha. Teďka mám nově. Zkusíme to na tobě. A mám zlomenou nohu. Jo, já vidím, jak mu ubíjevají hápka. Ty vole, proč do mě... jak jsi... Proč jsi bouchl mě? Já. How dare you? Tady jsou nějaký dveře, může otevřít. Voda, spoustu vody v vodě. Proč otvírají dveře? Vodě. Au, zlomil jsem si hnáty ještě víc. Můžu běžet? Můžu. Kam to je strašně funny, že prostě umřeš. Ok, I guess myslím, že jsme to zvládli a jdem dál. Čekaj, Kize, já tě ještě vyléčím aspoň od tady to. A hlava už ti nehoří. Počkej, a nevýhýluje nás to. Podle mě nás to vyhýluje, ne? Když... Jdem teďka do jiného. Letří. Už tím pádem se teďka úplně zbytečně vyvejsil stav. Ne, dobrý, nevýhýluje. No a jak se mám zlomit zlomeninu? Teda vyléčit. Nějak. Aha, opět. No jakoby, on Vítěz na mě něco udělal, ale jako nechci říkat, že jako to nic neudělal. Podle mě to, ti to vyléčí často, ale já tě můžu léčit, já se podívám, co máš. No nic, já tě nemůžu vyléčit. Já vidím ten box s těma lékama. Pozorujte mě, já jsem tady lékař, ale my jich máme dost, proč jsi koupil léky? Give me that box. Protože chceme drogy. Hoši, dej mi ten box. Nikecám. Já možná jsem si právě teďka dal celý shot adrenalinu do mý... na... Tak to vyhodím. Dej mi. Jak to vyhodím? Jinak jak to vyhodím. To na... To. Au. Ty vole, pojď sem. Pojď sem. Já jsem byl lékař, jo? Jehoši, podle mě ten adrenalin nic nedělá. Já ti řeknu, co dělá ten adrenalin, jestli to je vůbec adrenalin. No já jsem si teďka dal 5 shotů adrenalinu a jsem úplně v pohodě. Proč to děláš? Já nevím, ono to poprvé nic neudělal, tak jsem si dal víc. Hej, podle mě nám dali fejky. Kámo, každý drogově závislý, já jsem si to dal, placebo nám dali. Kámo, podle mě nám fakt dali fejky, počkej, já to vyzkouším. Cure for ne. Morfin, to by se mohl cítit, ne? Tam píše, co on dělá. Proč si opědeš morfin? Já jsem si dal morfin a jsem vyléčený. Ok, ptát se už nebudu. Ha. Ondro, přeber chvíli řízení toho lodi. Ok. Kámo, ty mi to dáš reálně? Ok, pojď, mami. V reaktoru tak... možná bude docházet palivavá článek a já ho mám u sebe. Já to vyměním. Já to mám u sebe, ale. Tak mi, dropni to, prosím. Dropl jsem to. Doufám, že to je pořád. 32%. Jo, tak to je v pohodě. Nedropl jsi to. Jo, dropnul jsem to. Tak teďka jsem dropnul určitě. Jo, aha. Ty jsi mi dal... Já jsem ji dal? Ne, ty jsi mi dal fuel rod. No však jo, to je ono. A to nechci, já chci morfium. Jo, aha, no. Co je vem? Tak, tady není. Ale fuel rod potřebujem. Ty vole, Ondro. Kámo, já se tady snažím řídit a ty do mě kecáš, vole, kámo. Tak se nedív fakt, že vole narazí do skály, kterých jsem neviděl. Útok. Útok nějakých, kámo, neznámých. Útok? To nevypadá, že to moc útočí. A, proč jsem dostal přes zubu? Já nevím. Útočí to, to je úplně nějaký divná, úplně nějaká divná ryba, kámo. To je úplně nějaká nová ryba. Co jsem v životě neviděl. Hej, je... I mean 5 kilometrů za hodinu je docela pomalý. Jako s tou ohromnou lodí, která má na, jako víš co, reaktor, kámo, já bych jako vrchlej nejel. Jo, jinak my jsme trochu zranění vpravo dole, jo, takže prosím opravit. Prostě ty můžeš kolik chceš. A kde jsme zlomený? Vpravo dole. Jo, takhle, já myslím, že vpravo dole, že to je napsaný, kolik jsme zranění. Víte, ty jsi doktor, vole, ty bys měl léčit, ne opravovat. Jako já popravdě, já bych ani, ne, já myslím, že říkat ona, že jsme nějaký, že máme nějaký práce, tak podle mě to je, moc bych jsem k tomu jako nešel. Nem, ale můžu léčit, Tome, co ti je?
Mám já se asi podívám. Nebo hrudník. Tak si na to počkej, to je tvůj... já ti nemůžu s tím pomoct, tak víš co, já zkusím, jestli to pomůže, tak to pomůže, jestli to nepomůže, tak to nepomůže, konec. Hochu, co to bylo? Co jsem to teďka viděl? Nevím, Vítě, co teďka tam... Jo, to je skála, dobrý. Tome, stůj, já tě budu léčit. Tome, pos. Dám ti tohleto. Proč ponorka? Dobrý. A neplaky. A furt to mám. Jsi úplně no, tak to je smutný. Jsi jak český zdravotnictví. Kam, já ti mám... Prostě zlomeninu, on má zlomeninu a chci, aby se mu to nějak vyřídil. Kámo, strašně. Kámo, kámo, on nás neslyší teďka, prostě nějak ho vole omrač, aby prostě nekecal, že... Kámo, a aby prostě usnul a pak si ho odvedem do kajuty. Přesně. Hej, hej, Tome, jak se máš, moc dobře. Čau, Tome, tady mám léky pro tebe, jsem úplně našel nový experimentální lék, hochu, říkáš tomu o opium? Kámo, já už vidím, kámo, vidíš ty jeho oči, už je drogovaný, hochu. Nemůžu říct, jim snažím se nenabouvat. Ale já jsem si dal taky trochu. Ale tak to nebyl fán, ale to nebyl fánu, kurde. Já vás zabiju, kurde. Ne, prosím, ne, don't. Guys, já tady řídím ponorku, vole, tohle je real. My se snažíme, to je jedno, naše práce. Ještě jedno, Tome, ještě jedno, tady, Tome, tady. Počkej, já ho přesunu, já si ho vemu. To mě se, doprava, tamně. Pavr! Náraz dopravně pro mě, tam ty píčoviny. Já jsem to vyhodil, ten fuel rod. Kde je ta fuel rod? Já jsem ti ho asi dal. Mám to. Hochu, proč mám zbraň, nechci zbraň. Proč máš opium? Nemám. Morfin teda, proč máš morfin? Měl jsi, ty jsi ho vyhodil, piškotově. To ono, to je prázdný tenhle ten roda, kurde. Já mám 4 rody, já přinesu. Jo, tak to dej tam. Co bude, když dám 4, to ne... Voda, to nemám. Náraz, voda, náraz, voda. Náraz! Pojde, jinak na nás útočí, by the way. Útočí na nás, krása. Oh, hodně, pítu, what the hell? Hodně. Proč mám box v mých rukou? Dobře, umírám. Nepotřebujem, jako tady je hodně vody a dobře, já kyslí potřebuji, jakoby. Budu úplně přímnej. Počkej, kdo by zavrát. Já si s dovolením vezmu... suit, aby jsem mohl dýchat pod vodou. Já jsem asi umřel. On je na lodi, ten monstrum. What? A co mám dělat? Já ho spálím toho čuráka. Umřel jsem vaši pomoc, healer. Já ho pálím, hajzla. On mě kouše, ono to bolí. Hoši pomoc. Já ho zmlátím vrenčem. Já tě zmlátím, ty hajzle. Hoši, mám polovinu hápek, já jsem krvácím, já kyslík málo, pressure high. Já hoši, bojím se o svůj život. Fakt, že jo, přítám bohu, že já jsem se víc nebál o svůj život. Já tady ležím prostě bezmocnej, ty vole, vy mi nepomůžete nic. Tak to kámo. Já taky umírám o to, jo? Jsou tady dvě? Já tady fightím 2v1! Jsem mrtvej. Umírám, oni mě žerou zaživa, oni mě regulárně žijou zaživa. Oni mě žerou zaživa, rozumíte mě? Já cítím, pokaždý, když mě kousnou do mýho těla, jsem mrtvej. Oši, já opravím loď a pak vám pomůžu, okej? Okay? Respawn with penalty? Tak já jsem umřel. No, tak já jsem se respawnul with penalty, ale absolutně nevím, co to znamená. Víťo, musíš přežít 5 minut a pak se k tobě možná dostanem. Víťo, myslím, že 5 minut nepřežiješ. Proč ne? Nechte mě žít. Proto. Nechte mě žít, prosím vás. Jsem mrtvý. Ne, já jsem unconscious. Kámo, Tome, ty jsi jenom udusil, já jsem byl doslova sežrán zaživa a ty si stěžuješ.